Dneska máme první den, kdy by mělo začít sněžit a na některých místech by mělo napadnout a více jak 10 cm mokrého těžkého sněhu. A zároveň je dneska den, kdy znovu se vyhlásil nouzový stav a platí nová opatření. Já vás zdravím, přátelé, dneska máme pátek 26. listopadu aktuálně, 5 minut po 5. hodině, Pražský okruh, teď budu snížit na Strakonickou, protože dneska jedu do Žárovné u Prachatic, kam vezu palubky a spárovky, mám toho naloženo cca 5 tun, myslím si, 2-4 balíky by to měly být, nebo 5 balíků, protože tam jsou ještě 2 na sobě, myslím, že nějakých 5 balíků celkem, takže docela pohodový náklad. Byl jsem to nakládat ještě včera odpoledne. No a dneska plán je takovej, že Žárovna u Prachatic vykládka, potom se budu přesouvat na nakládku do Českých Budějovic a vykládka na Praze 9. Takže uvidíme, jak to všechno bude fungovat. V Žárovni by měly být od 9 hodin od rána. No a jak jsem říkal, dneska se čeká první sněhová vlaštovečka, která by měla udeřit na území České republiky na většině míst, tak uvidíme, jak tomu bude nebo nebude. No a zároveň tady teda máme i nouzový stav vyhlášený od dnešní půlnoci, kdy vlastně hromadné akce do 100 osob povoleny, sportovní akce do 1000 osob. Pak tam máme nějaké omezení otvírací doby klubů a restaurací do 22 hodin. No a v neposlední řadě tam máme to, že se nemůžeš najíst v obchodním centru, ale musíš si to vzít sebou pěkně. Si to sníš venku na parapetu nebo na kapotě svého vozu. Takže takovýhle jsou nová omezení, doporučuje se zbytečně nevycházet. A taková ta klasika, co už tady bylo, tak je to tu zas, i když to nikdo nepředpokládal, ale je to tady. Uvidíme, jak ta situace bude pokračovat. Vy z vás, co mě sledujete déle, tak víte, že se k tomu nechci úplně nic víc vyjadřovat. Probírali jsme to spolu už několikrát na streamu. Hodně lidí se mě na to ptá i na Instagramu, ale pozorní sledovatelé vědí můj názor a moje postavení k tomu. Jenom tady chci konstatovat jednu věc, že to nějakým způsobem nezlehčuju, to v žádném případě. Ale asi čím bych to uzavřel, důležitý je se z toho neposrat. A máme tady dálnici D4, která mě za chvilku přivede do Písku. Pustíme dálky, teď to nepolituje, ale před chvilkou začalo poletovat drobounce, to bílý svinstvo. Jo, už to zase trošičku lítá, nevím, jestli to vy vidíte, ale asi z největší pravděpodobností ne. Ale když pustím dálky, rozsvítí se rampa, tak to je vidět, že to drobně sem a tam občas něco spadne. Doufám, že se s tím neroztrhne pytel. 7 hodin 6 minut a já jsem kousíček před místem vykládky cca 2 km. Začíná se nám tady tvořit nějaká mlha. Minus 2 stupně. Takže teploty nelezou nahoru, teploty padají stále hlouběji a hlouběji. No jo, no. Končíme listopad, tak co bychom od toho chtěli očekávat? Tak já to nesmím propásnout, protože za chvilku budu odbočovat doleva. A já mám za to, že už jsem tam jednou skládal. Měli by dělat od 7, takže tam přijedu lehce po otvíračce, což je úplně nejlepší možná varianta. A uvidíme, jestli budeme plachtovat jenom levou stranu nebo i pravou, protože na většině vykládek, co takhle vozím, palubky, parkety a tak dále, tak mají krátký vidle, nemají dlouhý vidle. A musíš plachtovat obě strany. Na nakládce včera jsem měl to štěstí, že mi to borec, protože už se tam nějaký pátek známe, jezdím tam docela často, takže mě nechal odplachtovat pouze levou stranu. Občas ale se stane, že prostě když jdou pak ty palubky nebo parkety do patra, když se to stohuje na sebe, tak kolikrát prostě se nevyhneš tomu, že musíš odplachtovat strany obě. No a jsme tady. No jasně, že jsem tady byl. A pamatuju si, že tady byli v pohodě všichni
a že to tady probíhalo úplně bezproblémově. Už se tady svítí ve okýnkách, což znamená, žádný kafe pít nebudeme, jdeme skládat, pojďme. Dost už bylo pauzy. Žádný rozkoukávání, žádný seznamování, nic takovýho, jdeme na to. Složeno 7:45 a jedeme teda nakládat do Českých Budějovic, kde bych měl nakládat 5 palet, myslím, že nějaký 4,5 tuny. Myslím si, že... Myslím si, že do hodiny bych tam mohl být úplně s přehledem na pohodičku. 3 dvojky, odjet to 2:22. Parádní práce. Já teď nejdu po 145 se druhá třída, směr Netolice. A potom z Netolic se budeme stále sunout a sunout na první třídu číslo 20, která nás pak přivede samozřejmě do Českých Budějovic. Nakládat budu na okružní ulici. Teď mi tady blikla zpráva, mi tady skočila do lišty na telefonu, kde jsem se dozvěděl, že v 8 hodin máme očekávat sníh. Máme za 3 minuty 8. Doufejme, že ne. Tyve, kámo, tobě to smrdí hrozně. Nerad to čuchám, tyve, to je fakt humus, jako. Fuj. Já nevím, já bych s tím nechtěl jezdit, tyve. Jsme v Budějovicích. Jsem akorát opustil kruháč jako směr Rudolfov. A jak jsem říkal, jedu do okružní ulice. Máme aktuálně 8:30. Vody je to 3 hodiny přesně. Takže naložím a cestou na Prahu budu muset udělat pauzu. Tady pojedu někde doleva. To tady. Asi. Jo, je to vůbec. Já nevím, jestli se neměl jas radši ještě dál. Za pohybu vrát. Pouze výjezd. Jo, tady je výjezd jenom. Aha. Tak jsem špatně. Tak jsem měl jet ještě dál na ty křižovatce. No, jsem neměl odbočovat doleva, ale měl jsem jet ještě rovně. Štěstí je tady dost placu na otočení. Takže až tu další, počkej, kde to bude. Jsem hned tu první. Je na těch světlech. Jako firma docela velká, neviděl jsem zatím ani jednu šipku jedinou. Musím si poradit sám, tyjo, ale tady to je zase... tímhle areálem, nebo? Tyjo, já vám nevím. Já fakt nevím. Žádná šipka, žádná odbočka, žádný ukazatel, zkusíme to tudy. Asi tady doleva už.
tu další. A tu firmu vidím, to je tady ta firma, že jo, vlevo. Takže tady doleva. Jako mohla by tady být třeba při vjezdu do toho areálu, že jo, jenom aspoň taková malinká cedulečka. Máme to naložený, 5 palet, takovýhle nízký, ale těžký. Nízký, ale těžký, tyhle. Má to skoro tunu, jedna taková. Takže máme naloženo, no tak, nepadej. Doufám, že se to odvírá automaticky. Tady nebudu čekat, až si někdo vzpomene, ale on tam stojí řidič už hodinu a půl. Dobrý. Naloženo. Letíme teda do Prahy. V Štěrboholi. Myslím si, že za dvě něco bych tam mohl být ještě pauzu, no, tak 2,5, 2 3/4. Takže pohoda. To přijde, jako už bych tady jednou jel dneska, ty vole. Tohle je samozřejmě vám všem známá dálnice D3 a já na samotném konci této dálnice budu dělat pauzu. Je tam ta velká benzina, tak doufám, že tam ještě dojedu. Jo, dojedu. Mám 3 hodiny 40 minut od je to, takže úplně na pohodu, s přehledem. Tam cvaknu až tam. Uděláme 3/4 hodiny pauzy a povalíme dál. Zatím žádný sněhový přeháňky jsem nepotkal, jenom lehce, když jsme letěli společně směr Prachatice, tak nějaká ta drobounká vločka tu a tam proletěla, ale jinak nic. Každopádně na sníh to vypadá, když se podíváte na oblohu. Uvidíme, jestli než stihnu udělat pauzu, jestli se to tady něco roztrhne a něco nás zasype. Každopádně sněhové přehánky hlásí i během celého víkendu, takže jsem na to opravdu zvědavej. Jaj. No tohle je blbý to odbočování, tyjo. Obzvlášť tady na té trojice, tyjo, je to fakt docela dost nebezpečný, jo. Se vždycky bojím, že to do mě někdo nakulí ze zadu. Takže silnice 1/3. 11 hodin 10 minut, mám po pauze. Dal jsem si oběd. Letíme do Prahy, přijedeme po D1, najedeme na D1 na 21. kilometru. Potřebujeme projet D1 jako do Prahy. Spořilo v dolu na spojku Štěrbolskou radiálu a už mi to zase tyhle vychází, takže tam nějak budu na vykládce kolem oběda, jo. Ale já nevím, jestli tady vyloženě mají kluci v oběd, protože to je spediční firma, je to velký sklad a teď mi ještě napadlo, že tady je potřeba kód pro vykládku. A já ho nemám ve objednávce, takže bych měl ještě zavolat tomu chlapákovi, co od nás objednával tu přepravu, aby mi ten kód poslal. Tak, teď jsem domluvil s dispečerem, který zadával tady tu přepravu nám a dispečer mi říkal, že tady pro tu zásilku kód vykládky nepotřebuju. Jo, jestli to tam mají nějak dělený, na co potřebuješ, na co nepotřebuješ kód vykládky. Tady na tu ne, protože tady těch 5 palet, co jsem naložil v Českých Budějovicích, tak posléze, prostě tady od z toho skladu z Prahy jede potom do Turecka. Mám tady k tomu i celní papíry, všechno a na to Turecko akorát mám nahlásit jméno, který já zapomenu samozřejmě, než tam dojedu, takže se ho budu muset ještě napsat, který tam jenom na recepci nahlásím, že to zařizuje tento člověk a kód vykládky bych neměl potřebovat, nebo říkal, že ne. Tak tomu budeme věřit. Tady je teda úsekový měření, ale jako borec to nemyslí vážně, že tady pojedeme 65 kvůli tomu. Jinak si tady dáme ty pozor, cca v 23 km a prej to fotí. Tak ať vám tady vlastně nepřijde nějaká krásná fotečka do alba. Ale tady ten borec jede stále 65-70, tak to je super na tady ten tah, na tady tu první třídu vytíženou.
To je dobrá rychlost, no. Taky už se za náma pěkně naštosovala dlouhá kolona a nevidím na jí konec. To se mu povedlo, no. Lepší nápad už mít nemoh, aby na silnici 1/3 a jedno, jakým směrem, jestli na Budějovice nebo na Prahu, jel bude 70. Tyhle, hele, teď se to tady rozhodí a já jdu po něm. Jedem. On zrychlí, ty vole, že jo? Jako teď se k němu do tandemu přidal i ten červeňák před ním, jo? Ale ten tady celou dobu nejel. Ten jel až teďko. Takže vezmeme oba dva. Děkujeme za krásnou ukázku kochací jízdy. Ale nemusíme být taky součástí všeho, takže se tohoto nezúčastníme. Ale děkujeme za pozvánku. Víme o vás, děkujeme, nashledanou. Přijezd do Prahy je OK. A vůbec se mi to zdá jako takový nějaký vylidněný, tyjo, ne? Nezdá se vám. Lehce před 11:45. Nevím, ale jako možná za chvilku padneme do těžký reality, jo. Sletíme z pořidlov dolů, možná už ani ne, možná ho jenom odskáčeme dolů. A pak už budeme cukat v dlouhých kolonách po naší oblíbený spojce, Černopolský radiál. Ale zatím, tyjo, to vypadá oběmi směry. Že celkem good. Samozřejmě je tady provoz, ale musíme brát, že jsme na D1 a že projíždíme D1 v Praze. Na jednom z nejfrekventovanějších míst, takže tady ten provoz je možná 50%, bych se nebál říct, než oproti tomu, co to tady bývá. Tím nechci říct, že bych si nějakým způsobem stěžoval, v žádném případě. A jako vzpomínám na to, když jsem natáčel ty videa, kde se jezdilo v tom tvrdém lockdownu, bylo loni, tuším. Tak to ta situace byla, já nevím, to už bylo těžce jako bizarní až jako jo. Kdy opravdu cestou z Prahy až do Brna, to jestli si potkal dva osobáky. A to si nevymyšlím, to si klidně najděte to video. Jak se jmenuje, jaký má název, jaký má číslo, jaký to je trak, to vám neřeknu, protože to nevím. Ale kdo hledá, najde, víš jak. Ty se, jak se tady napojuješ, kámo? Tak to bylo jako opravdu dosti bizarní, kdy opravdu to byly vyloženě závody nákladních vozidel. Jo. Tam, kdyby si jel v levém pruhu celou dobu z Prahy až do Brna, tak je to každému jedno. To jako to bylo neskutečné. To už jsem říkal, když jsem to vlastně natáčel, zaznamenával, tak myslím, že jsem i v tom videu říkal, že tady to už asi v životě neuvidím. Jo. To za celou moji řidičskou kariéru se mi nestalo, že by se prostě na cestě z Prahy do Brna jel sám bez osobních vozidel. Jo. To když budeš jednoho dne vyprávět dětem, tak ti to nikdo neuvěří. A možná budeš velkým adeptem na to, aby tě zavřeli někam do Bohnice. Jestli budou všichni klepat na čelo, jestli se ti něco špatného nezdálo. Ty budou říkat, hele, tak vyndej si ruku z nočníku a povyprávíme si o tom ještě jednou. Ale opravdu, to byl masakr. Tyhle, co se tady zase tvoří? Hasiči, policie. No, tady to byla dobrá rána, kamaráde. Ty vole, hezky. Pěkná šlupka. Papíry mám vyřízený. A opravdu kód nebyl potřeba. Takže to jdeme jenom složit, doufám, že tam bude prázdno, že se tady nezdržíme 12 hodin 7 minut. Tady vykopáno na rampě. Jdeme pryč. Složeno, informoval jsem šéfa, že mám vše hotovo, že jsem rychlej, samozřejmě, jak jinak, jako, co čekal.
a tím pádem mířím domů. Raní ptáče, dál doskáče, tady je to jasný důkaz. 12 hodin, 3 a 30 minut. Ještě překonat Prahu, ale co jsem tak jako koukal, tak Praha i směr Barandák jela. Tak uvidíme, jaká situace bude teď, co tady překládáte za balíčky. Tady je výprodej nějaká. Jo, Vietnam. Vietnam překládá balíčky. Myslím, že tady bude stánek nově. No a přátelé, já zde tady to video asi s největší pravděpodobností ukončím. Já vám děkuju, přátelé, za pozornost, díky, že jste video dokoukali až sem. Je potřeba poděkovat moderátorům, členům, všem podporovatelům a pojďme se domluvit takhle mezi čtyřma očima. Pakliže tady ještě nemáš odběr, hoď ho tam. Jestli tady nemáš like, neboj se, hoď ho tam. Sdílej to na těch tvých sociálních sítích, hoď tam koment a budeme spokojeni všichni. Díky moc, přátelé, mějte se krásně, užívejte a zase u dalšího videa, případně u dalšího streamu, ahoj!